Ahoj, děti, podíváme se na stranu 26. Pamětné sčítání a odčítání. Co bychom dokázali s paměti? No, s paměti bychom dokázali určitě k celému tisíci přidat pouze jednotku. Tisíc plus jedna rovná se tisíc jedna. A odečíst tisíc jedna minus jedna rovná se tisíc. Dál. Přidat desítku. Hm, ale pozor, abychom přidali. K správnému řádu, čili jednotky desítky. 1000 plus 10 rovná se 1010. Při odčítání 1010 minus 10 rovná se 1000. Stejně tak bychom pamětně mohli zvládnout, přidat nebo ubrat stovky. 1000 plus 100 rovná se 1100. 1100 minus 100 rovná se 1000. No a úplně nejlehčí je asi sčítat a odčítat celé tisíce. Tisíc plus tisíc rovná se dva tisíce, dva tisíce minus tisíc rovná se tisíc. Tak, cvičení jedna, přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak to si ještě trochu připomeneme. Zkouška správnosti ke sčítání je to odčítání a čítání odčítání je to sčítání. Tak dvě ukázky. 3000 plus 6, takže to je jasné, pamětně v hlavě 3006. A teď tu zkoušku správnosti odzadu odčítáme. 3006 minus 6 rovná se 3000 a to je tohleto číslo. Dobře, ještě se podíváme tady. 8007 minus 7 rovná se 8000. A když těch 7 přidám, to je 8007. To se všechno dá zvládnout v hlavě, čili pamětně. No a vy už máte připravenou tušku a papír. A na chviličku si přerušíte video a tohle všechno vypočítáte. Tak přerušujeme teď a počítáme. Tak, teď jste si pustili video. Zase zpět. Máte vypočítané příklady a já vám tady ukazuji výsledky. Takže my jsme to vypočítali dobře. Tady jste dobře zapsali ty desítky, že jo? Tady také stovky. No a tisíce, to nebylo nic těžkého. Já si myslím, že tyhle ty lehké příklady jste zvládli všichni bez chyby.